Ako tak blízko môžem ísť? Jak blízko chceš? Alebo nemaj... My protivníci mají většinou obrovskou výhodu. Že? Že mezi náma vždycky někdo stojí. Tady mezi náma nikdo není. Jak stojí? Vždycky mezi náma stojí někdo, kdyby mě rupli nervy. A to tu je někdo, no. Kde? Mike, pojď, prosím tě. Bacha na něho, on vie taekwondo. Pojď. Pojď tuto mezi ja nás, kdyby mu rupnul nervy. No tak ale pojďme také, že čo, aj sa hovorí niečo pri tom, či len sa pozerá do očí. Řekni si, co chceš. Ne? Řekni si, co chceš, ale každá řeč mi provokuje reakcie. Hej. Ja som Otila. A veľmi mi páči tvoje tetovanie. Tak toto zase hraničí s gay MMA. Ja to... To bolo taký akože ten úvod, ale teraz poďme ten zápas. Keď tu bol Attila, tak nám dal takú súťaž, že koľko urobíme takých sklápačiek a tak. Čo by sme si mohli z toho bojového umenia ukázať? Čo? Bojové umenie? No. Tak si posparujem trošku. Třeba v tom klasickým bojovým sporte vždycky ty vraždy stojí proti sobě, ale když stojím tady, tak ti můžu praštit, nebo ty můžeš praštit mě. V tom MMA je velice důležitý, nebo velká výhoda, když se dostanu za soupeře. Když se dostanu za soupeře, protože tady mě vlastně nemůžeš praštit. Aha, to je pravda. A jedině třeba hlavou dozadu, což je zakázaný, náš sport má pravidla, takže to se nesmí. Aha. Takže já můžu praštit, já můžu škrtit, já můžu dělat hodně věcí. Ano. Ale zase lidi si neuvědomují, ono to není úplně jednoduché na někoho zádech jako zůstat, vydržet. Ono každý vás tam jako nenechá, to je jak sednou na koně, že jo? Nebo ten bejk, to dá do vás, chodí dolů. Hej, manželka má zhodila mi. Tak já si sundám třeba boty, no, abych tě nenakopnu. A když se zabírají záda, tak když jdeš třeba na čtyři, což my trénujeme, normálně na čtyři, tak. Tak, to není gay MMA, to je normálně. Kdyby jsme se rvali, tak já tě tady odsud budu mlátit, protože ty na mě nevidíš, jo? Ano. Ale ty mě budeš vstávat, teď když se postavíš, normálně se postavu, běž pryč. Manželka, jako se volá, prvý jménom. Manželku zatím ještě nemám. No nie, nepotřebuji, ale jak se volá? Lež. Počkej. Než začnu mlátit, OK. Lela? Lela. Lelka, keby dačo, prosím. No, ano. OK, tak aby ses mě nepostavil, tak já tě musím nějak zabrat. Takže já svoje kluky učím, že zaberu jednu nohu rovnic. Aha. Počkej, vydrž trochu, tak. Tak a teď už... Ukozvalo na mě normálně, ale... Teď už mě... To jsi viděli? Jen tak neutečeš, že? Jak ní, aha. Tak běž, já jdu s tebou. A tak. A stop. Ano. A v tom je právě tohleto cvičení, to potom můžeme změřit. Počkej, na kamery se musíme dát, že? Tak. No. Teď se postav na nohy i na ruce, ne na kolena, na nohy i na ruce. A já se musím udržet, takže se postavíš na nohy a na ruce. Jak se mám na nohy postavit? No, na chodidla, nebuď na kolenách, na chodidla, na chodidla. Ale to se nedá. A na rukách, na chodidla a na ruce. No vy com? Ale, prosím. A skoč si. Musím sa preklopiť. Dobre. No, čiže ako zabereš to bolo? Zabereš nohy mezi nohy. Takto. Jedna, druhá. Ano, druhá. Tak, zabereš mne. Teraz čo? Kolem krku a kolem hlavy, aby si neškrtil. A kolem ruky, pod rukou. Tak. Pod jednou rukou, pod jednou hlavou, no takovýhle studiu. Tak. Tak, teď si spojíš ruce. Ano, tak. A teď sa takhle postupíš. Pod rukou a pod hlavou. Ano. A teď si drž. Držím sa. A ja sa postavím. A teď s tebou budu tady chodit, budu se tě snažit sedřepat. A fakt? A ty se držíš. No drž se.